ocenění nás moc potěšilo. Troufám si říct, že jsme ho trošku očekávali, vzhledem k tomu, že už to bylo po třetí a máme z toho samozřejmě velikou radost, že ta důvěra těch našich spotřebitelů je pořád taková. Tak Božkov je největší česká značka, je velmi tradiční, naši spotřebitelé ji vnímají jako love brand a věříme tomu, že to tak bude i nadále a pořád i čísla nám ukazují to, že Češi jsou zkrátka pořád s námi. Logo nejdůvěryhodnější značky jsme využívali na krčkovky, to znamená, umisťovali jsme je přímo na produkty a to hlavně v retailech, ale pracovali jsme s tím taky v online, aby jsme ukázali i našim spotřebitelům v sociálních sítích nebo na sociálních sítích, že vlastně jsme získali to ocenění a letos plánujeme používat i kumulované logo, které vlastně ukazuje to, že jsme v té kategorii zvítězili už po třetí po sobě.